Od 2. října funguje v obchodním domě Máj na Palackého náměstí kancelář Ekologického centra Kralupy nad Vltavou, jakožto informační středisko o životním prostředí pro širokou laickou i odbornou veřejnost. Slavnostní zahájení činnosti Ekologického centra proběhlo za účasti zástupců společností podporujících jeho provoz. České rafinérské, Kaučuku, Mero Česká republika, Lindegas a Shell Gas Česká republika, zástupců města Kralupy nad Vltavou a ředitelky výzkumného ústavu pro hnědé uhlí, v jehož rámci bude centrum působit. Vzorem pro vznik Kralupského ekocentra byl osvědčený model v Mostě. Pro oba regiony je společná přítomnost rafinérií a chemického průmyslu. Veřejnost žijící v sousedství průmyslových zón si zaslouží být včas a objektivně informována o dění v průmyslových podnicích a o jejich vlivu na životní prostředí. Právě to je hlavním posláním nově založeného ekologického centra, uvedla inženýrka Soňa Hikišová, vedoucí obou ekocenter. Kromě poskytování aktuálních informací o životním prostředí, které budou zároveň zveřejňovány na internetu, se bude ekocentrum Kralupy zabývat také environmentální výchovou, osvětou a vzděláváním, publikováním článků, letáků, brožur, ale i organizováním výstav a seminářů. Plánuje se i spolupráce se školami. Se svými dotazy týkajícími se životního prostředí se můžete obracet na dispečery ekocentra prostřednictvím zeleného telefonu 800 100 584, e-mailem na adresu ekoporadna@eckralupy.cz nebo osobní návštěvou v pracovní dny od 8 do 18 hodin. Veškeré informační služby jsou pro veřejnost zcela zdarma. Díky spolupráci s ekocentrem Most, které má k dispozici měřící vůz, může být operativně vyslán do terénu i v případě stížnosti kralupáků, třeba na zápach. Dispečeři ekocentra jsou po odborné stránce připraveni poradit zájemcům v oblasti ekospotřebitelství, tedy jak nakupovat ekologicky, což je velmi důležité, dále v oblasti odpadů, zeleně, ochrany přírody a podobně. V ekocentru dostanete také rady a návody, jak svým chováním přispět k ochraně životního prostředí. Víte třeba, jak poznat kosmetiku, která nebyla testována na zvířatech? Jak správně používat čistící a prací prostředky? Jak uspořit v domácnosti energii a vodu? Jak jsou značeny ekologické výrobky? Nebo proč kupovat biopotraviny? Služby ekologického centra jsou určeny pro všechny, kterým není lhostejný dopad jejich činnosti na životní prostředí a kteří nejsou lhostejní k věcem, které se dějí kolem nich. Zapište si tedy užitečný zelený telefon ekocentra Kralupy číslo 800 100 584 a vydejte se také cestou ochrany životního prostředí. Čistou, zdravou přírodu potřebujeme k životu my všichni.